Zdravím vás, dámy a pánové, u páteční pasty, kdy v dnešním videu si přečteme krátkou creepypastu od jedné divačky, která nese název Zjevil se mi muž v černém, to, co se dělo poté, nezapomenu. Je to taková kratší pasta, teda autorka mi tady píše, že je to kratší příběh a je podle skutečné události, ale zároveň, že ji napsala tady tuhle creepypastu, takže předpokládám, že některé věci se tam třeba zakládají na nějaké skutečnosti a že jinak je to tam ale nějak dokrášlený, aby to mělo ten nádech toho strašidelna. Každopádně, ještě dodám, že ona je docela fakt krátká, takže jsem se rozhodl, že já už tady nějakou chvilku mám bokem sepsané dva komentáře, které jste mi napsali pod nějaké videa, už nevím přesně které byly nějaké takové strašidelné příhody, takže jsem si řekl, že když už to bude dneska takové kratší, tak k tomu přidám tady ty dvě, aspoň se jich jakoby, nechci to říct nusně, ale jako zbavím a že mi tam nebudou zbytečně jako sedět prostě v nějakém dokumentu, ale že už je budu moct jako dát pryč a rovnou je už vyda, protože je to nějakou chvilku, ale pokud byste náhodou měli nějaký vlastní příběh, který jste napsali, nebo nějakou vlastní strašidelnou příhodu, tak mi určitě můžete poslat do e-mailu, v popisku videa ho najdete a já si toho velice budu vážit a budu rád, když se mnou to podělíte. Každopádně, dámy a pánové, pojďme se do toho pustit, já vám přeji příjemný poslech. Zjevil se mi muž v černém, to, co se dělo poté, nezapomenu. Seděla jsem na letišti. Já a moji rodiče jsme hodili kufry na pás a čekali na to, až si budeme moci užít 2 týdny u moře. Doufala jsem, že si tam odpočinu od všeho, co se mi doteď dělo, ale mýlila jsem se. Povím vám, co tím mám na mysli. Tak měsíc před odletem jsem byla ve svém pokoji v bytě kousek od Prahy. Bydlím tam se svými rodiči a mým psem Jonášem. Jonáš je můj nejlepší přítel už od dětství. A vždy, když se něco děje, nebo mě něco trápí, všechno mu řeknu. Tu noc to ale bylo úplně něco jiného. Bylo kolem 8 hodiny večer a já si pouštěla film na svém mobilu. Když jsem ho dokoukala, tak jsem si šla otevřít okno s tím, že je tam nějak dusno. To, co jsem zahlédla, nezapomenu do konce svého života. Byl to on. Jen tak tam stál a zíral. Zíral přímo na mne. Připadala jsem si, že mi vidí až do duše. Nebyl to člověk. Bylo to něco jiného. Já vím, asi si myslíte, že jsem blázen, nebo tak něco. Ale věřte mi. Prostě tam jen tak stál, venku, sám. No, když řeknu stál, tak tím myslím levitoval. Ne, on se přímo vznášel. Neviděla jsem mu do tváře, ani nevím, jestli to bylo vůbec tělo. Jediné, co jsem viděla, byl černý plášť, který se rozpouštěl po okrajích do okolního vzduchu. Místo tváře tam byla jen černočerná tma a nebyly vidět žádné končetiny. Přestože neměl oči, vím, že koukal přímo na mě. Okamžitě jsem zavřela okno a zatáhla závěsy. Chvíli jsem čekala, než jsem sebrala odvahu podívat se znovu. V tu chvíli, co jsem to udělala, tak už tam nebyl. Od té doby jsem ho viděla pořád. Nejdřív jednou nebo dvakrát do týdne, ale pak každý den. Bylo jedno v kolik a kde. Často jsem ho viděla i po cestě do školy. Ze začátku jsem z něj měla strach, ale pak jsem si řekla, že kdyby mi chtěl ublížit, tak už to udělá. Proto jsem ho začala ignorovat. Tak, a už jsme zpátky na letišti. Uběhl měsíc od té doby, co jsem ho viděla poprvé. Teď už sedíme v letadle, půjdu spát. Až dorazíme do hotelu, napíšu nějaké novinky. Zapomněla jsem zapsat novinky. No nic. Už je 3. den naší dovolené a je to tu opravdu krásné. Až teda na něj. Včera jsem ho totiž zase viděla. Poprvé byl se mnou, ve stejné místnosti. Stál přímo vedle postele mých rodičů, když už oba spali. Koukal, jako vždy, na mě. Ale pak hlavou sjel k mé matce. Chvíli na ní zíral. Pak zrak upřel opět na mě.
Jen jsem mrkla a byl pryč. Zbytek večera jsem přemýšlela, co to mělo znamenat. Druhý den ráno jsme šli k moři. Rodičům jsem samozřejmě nic neřekla. Už jsem si myslela, že zmizel, ale večer přišel znovu. Stál na stejném místě jako včera večer. Jenže tentokrát bylo něco špatně. On byl celý bílý. Tvář měl viditelnou a nerozplýval se. Nevěděla jsem, co mám dělat. Zašeptala jsem. Co to má znamenat? Co mi chceš říct? Ale on jen kývl hlavou a rozplynul se. Byla jsem hrozně zmatená. Nevěděla jsem, co to má znamenat a co mi chce říct. Druhý den ráno jsem rodičům opět nic neřekla. Šli jsme na snídani jako doposud. Když jsme se vrátili na pokoj, abychom se převlékli do plavek, tak mé mamce zavolala ségra z Prahy. Neslyšela jsem ale, o čem si povídají. Když máma zavěsila, vypadala rozhozeně. S tátou jsme jí dali stejný nechápavý pohled, tak začala vysvětlovat. Volala tvá sestra, no víš, babička včera večer zemřela. OK, tohle byl tedy příběh od paní Novákové, nebo takhle se aspoň podepsala. Za mě to nebylo úplně špatné, ale chybilo trošku tomu, jednak ten styl psaní, jenom bych to trošku pozměnil, víc bych tam používal třeba jiné slova, víc bych to trošku zkusil třeba popisovat a i nějak ty scenérie. Mně to přijde třeba v těch creepypastách lepší, když ten člověk se pak víc vžije, nebo vtáhne ho to do toho děje, když to autor udělá trošku delší a trošku si tam hraje aj s tím prostředím, protože přece jenom to taky někdy dost prostě říkám, to prostě toho člověka hrozně krásně vtáhne do toho děje, když ví plus minus, jak třeba vypadá ten pokoj, co se tam děje, proč se to děje a tak dále. Autorka psala, že to je podle skutečné události, záleží co z toho, protože creepypasty můžou být samozřejmě podle skutečných událostí, ale většinou to bývá tak, jestli berou nějaké konkrétní místa, jména, situace a ty jenom okořenují nějakým tím strašidelným elementem, který už je jenom v naší fantazii. Ovšem pokud někdo z vás máte vidiny a vidíte nějaké černé postavy a tak dále, tak určitě si zajděte podle mě možná nějakému psychologovi, psychiatrovi. Neznamená to, jestli jste blázni, ale prostě je to podle mě větší jistota se poradit s nějakým odborníkem a podchytit třeba nějakou nemoc tady takovéhohle kalibru, nějakou schizofrenii třeba, nebo nějaké také vidiny, prostě ideálně v zárodku, a ne až už je prostě pozdě, ale dejme tomu, že to je prostě tohle je ta část vymyšlená, ale to mi právě zase nedává smysl, že vidíš nějakou fakt dlouhou dobu černou postavu, já nevím, já bych se určitě jako někomu svěřil po takovéhle jako době, protože by mi to přišlo trošku strašidelný a divný. Škoda zase, že autorka, ona tam pěkně aj načala vlastně ten toho Jonáše, toho jejího psa, ale přijde mi, že to tam bylo úplně zbytečně daný, protože já si myslím, že on bude v tom příběhu nějakým způsobem zařazen, protože psi přeci jenom vidí věci, které my nevidíme, nebo že se něco mu stane třeba kvůli té postavě, něco takového, že by to podle mě hodně nakoplo ten příběh, takhle ta zmínka o tom psovi je tam ve výsledku úplně zbytečná a je to škoda, podle mě se to tam dalo určitě líp zařadit. Každopádně ve výsledku jsme se mohli asi jako dohodnout, že nevím, co to mohlo být, že by to byly jako duše možná mrtvých lidí, nebo že by to byli nějací zvěstovatelé budoucnosti, že třeba démon a ten anděl, ten bílej, nevím, fakt nevím. Jakože říkám, to zakončení taky mohlo být podle mě ještě líp zpracovaný, to si taky myslím, jako takhle, nedalo mi to úplně tolik toho strašidelná. Bylo to zajímavý, to zase nechci jako to úplně zhodit. Mně to přišlo zajímavý, jenom je škoda, že to nebylo možná víc trošku propracovaný, víc se tam nepracovalo s tou černou postavou, jestli ho ta autorka nebo ta hlavní postava viděla měsíc a něco, tam mi přijde fajn tam zařadit víc dnů, jo, že by to podle mě bylo fakt jako super a víc by to navodilo tu atmosféru. Takhle to bylo hrozně za mě rychlý a mohla si s tím klidně autorka víc vyhrát, protože téma je to určitě zajímavé. Každopádně já tomuhle příběhu dám asi takových 5 z 10, 5 z 10, 5 a plus 10, nějak tak.
Nemyslím to vůbec zle, spíš to myslím, protože zase mi někdo napíše, že jsem retard a že tady jako kritizuju někoho a sám nic nepíšu, ale já to nemyslím nikdy zle, jo, tady ty recenze, já to myslím spíš právě dobře pro vás, to je konstruktivní kritika a že právě pište, je to fakt super. Už mi psala další autorka, že má rozepsanou nějakou creepypastu na 20 minut a je to právě podle mě super. Já jsem rád, že lidi píšete, že mi to třeba posíláte a takhle a myslím, že ta zpětná vazba pro vás je dobrá. Nemůžu všechny vychvalovat do nebes, protože pak se jakoby podle mě nikdo jakoby neposune a už chystám taky něco pomalu, ale jistě píšu nějakou pastu, takže já budu pak rád, když zase vy zhodnotíte tu moji pastu, klidně kriticky, klidně dáte 0 z 10, já se aspoň budu vidět, v čem se zlepšit. Každopádně, děkuju moc ještě jednou autorce, bylo to super, jsem rád, že mi to zaslala, že se nebála a něco zkusila napsat. Bylo to, jako říkám, moji recenzi jakoby na tohle, nebo hodnocení znáte. Budu rád, když autorka bude pokračovat ve psaní, budu rád, když... No, jak říkám, když bude prostě pokračovat, když se bude zlepšovat, když mi to zase třeba zašle příběh, pokud jsem mu teda nějak nenaštval, doufám, že ne, protože to opravdu nemyslím zle. A ještě jednou děkuji. A pojďme se podívat na ty dva komentáře, které, co jsem tak pochopil, by měly být podle skutečné události. Jeden je ve slovenštině, takže se ho pokusím co nejlépe převíst do češtiny, protože slovenštinu moji nechcete slyšet. Každopádně, pojďme se do toho pustit a jdeme na to. První komentář je od Kerberuse a ten mi tady píše, že mně se včera stalo něco creepy, něco strašidelného. Já mám v pokoji rádio a žárovku, která se dá skrze malý ovladač měnit. Respektive se dá měnit ta, jak silně září a i barva té žárovky, jak bude svítit. A jak jsem se snažil trochu to světlo snížit, stišit, tak nevím, jak se to stalo, ale nějak jsem zapl rádio. By the way, nedával jsem moc pozor, kam ťukám s tím ovladačem. A ano, rádio bylo v zásuvce a ano, dalo se v pohodě vypnout, jako ručně. Plus, jelikož jsem předtím koukal na horor, tak jsem se jako z toho podělal a plus jsem skeptik, takže jsem se automaticky ujišťoval, že to nemůže být duch. Ok, jako je takový komický, že jo, komentář, jako stát se něco podobného mně, tak asi taky jsem trošku, já teda věřím docela na duchy a takovéhle věci, ale asi bych si to taky, asi bych se ujišťoval, že to byla jenom moje chyba a naštěstí toto vypadá jenom, že asi bylo pozdě a borec prostě omylem klikl vedle, ale jako je to docela nepříjemné ten pocit, jako že třeba jak jste fakt unavení a tolik nedáváte pozor a nebo byste něco omylem zapli, jako ne, nebylo by mi to úplně příjemné asi. A druhý už docela delší komentář je od diváka jménem Jan Krám a pojďme si ho přečíst, ten už je delší a vypadá, že by mohl být aj už víc strašidelný. Ahoj. Chtěl jsem se podělit s tebou a lidmi na YouTube s mojí velice nepříjemnou příhodou. Už roky jezdím se spisovatelkou Petrou Braunovou na dramatický seminář. Dřív jsem jezdil jako dítě. Teď jsem byl i jako dítě, ale i jako praktikant. Pamatuji si, že když tento 14-denní seminář, zakončený divadelním vystoupením, byl poprvé v Horažďovicích, udála se jedna velice zvláštní událost, kterou si nějak logicky nedokážu vysvětlit. Bydleli jsme v budově Zušky, v bývalém klášteře. Byl jsem tam poprvé, byl jsem malý a bylo mi asi 7. Tuším, že se to událo před 12 lety, ale to bych kecal. Jinak se omlouvám, že občas utíkám od tématu. A je tady napsaný ADD jako zkratka, možná autor myslel ADHD, nejsem si jistý. Děli se tam takový běžný věci, co by si dokázal vysvětlit. Jakože sám jezdí výtah, se dá nějakým způsobem odůvodnit a nepanikařit. Kluci mě samozřejmě strašili a já se bál, ale řekli jsem si, že to překousnu. Šlo se spát. Muselo být už docela dost pozdě. Když v tom jsme všichni v pokoji, bydleli jsme ve třídách, které byly rozděleny kluci, holky a vedoucí. Uslyšeli mňoukat kočku. Kluci mě postrašili. Vzal jsem si spacák a zeptal se Petry, jestli nemohu u ní spát. Petra si mě posadila vedle ní a řekla, ať spím. Zvedla se, šla do naší třídy a kluci říkali, že mě doopravdy nestrašili a že tam doopravdy mňouká kočka. Šlo se zase spát.
Po chvíli bylo slyšet cupitavých dětských kroků a do třídy vedoucích přiběhla malá holčička. Myslím, že se jmenovala Janička. Řekla, že slyšela kočku a prý se bojí. Lehla si vedle paní Kamily, moc milá postarší paní. Petra se opět zvedla a i Kamila se tak podivně zatvářila, jak to neměla ve zvyku. Nikdy jindy jsem jí tak neviděl koukat. Petra šla, podívala se do pokoje a bylo to i slyšet, že každá holka mluvila o jakési mňoukající kočce. Petra pohrozila, podívala se ke klukům a podle jejich slov, když se vrátila, byli na sebe namačkaní a klepali se. Pak jsem usl. V noci jsem se probudil, Petra otevírala dveře a uslyšel jsem jakési typické ženské klevetění a hyhňání stupidním vtípkům při vyprávění, kdo se komu líbí. Petra se vrátila a udiveně říkala, oni spí. Kamila spala jako dřevo, ale dcery Petry, Máří a Johana, ne, a koukali se na sebe, velice zaraženě. Máří byla ten typ, která se ničeho nebála, zpochybňovala veškerou existenci nějakých sil a vše okamžitě vyvracela. Prosím vás, se bojíte nějaký imaginární kočky, říkala naštvaně. Asi byla unavená. Pak jsme všichni slyšeli slabé dopadání tlapek na podlahu. Spozornil jsem. Najednou Máří zakřičela. Je na mě, je na mě, sundejte to, sundejte tu kočku. Petra rozsvítila, úplně zděšená. Máří měla hysterák, že jí kočka mňoukla ucha a pořád se dívala před sebe. Nerada o tom dodnes mluví. Naštěstí se pak už kočka ani žádné mňoukání neopakovalo. Dodnes je mi to záhadou a vše proti mému přesvědčení a díky tomu, že studuji fyziku, se mi tomu pořád nechce věřit. Budu rád za sdílení toho příběhu. OK, tak děkuju i tady Honzovi za příběh. Byl poměrně zajímavý, nevím, jak bych to asi odůvodnil, ale tak jako zrovna slyšet kočku v nějakém starém klášteře, nevím, jako přijde mi, že kočky jsou kočky a prostě dělají bordel furt, ale jako to, že jí mňoukla ta kočka u ucha, nevím, je tam možnost taky, že jestli holka už třeba pomalu usínala, jestli se jí třeba zdálo něco o té kočce, přeci jenom pokud tam furt všichni mluví o kočce a tak, tak nevím, venku dělala bordel kočka a potom ona, jak už usínala, tak se jí o tom zdálo, slyšela kočku mňoukat vedle jejího ucha, tak bych si to možná odůvodnil já. Kdo ví, ale jak to doopravdy bylo. Každopádně já děkuji dvou divákům za komentář a jedné divačce za tu pastu, kterou mi poslala. Hodnocení jak tak znáte, komentáře hodnotit ani nebudu, protože že jo, to jsou příběhy některých lidí, takže to asi mi úplně nepřísluší. Jinak posílejte pasty do e-mailu, budu za to rád, rád si všechno přečtu, všechno si čtu. Těším se, až mi autorka, která se jmenuje Lucie, která mi teď nedávno taky psala, že na něco chystá, tak se těším, až konečně dopíše povídku a také mi ji pošle. Dokonce mi psal i jeden autor, vlastně, který napsal jednu z nejlepších past, kterou jsem kdy četl, a to Asi vítr, budete si určitě poslechnout. A psal mi, že má spoustu dalších příběhů, že nevěřil, že by to někoho takhle jako zaujalo, že by to někdo i přečetl a že i něco zase bude psát a že mi když tak něco zašle, takže taky se na to moc těším. A jo, dáme panové, tohle bude pro naše všechno. Určitě napište, jak se vám líbily příběhy. Doufám, že ano. Sorry, že to dneska bude možná takové kratší a víc povídací, ale když mi někdo pošle prostě nějakou pastu, tak beru jako nějakou zodpovědnost, že bych o tomu člověku chtěl dát fakt nějakou konstruktivní kritiku, aby se mohl posouvat, aby věděl, co třeba zlepšit, co bylo třeba super a tak dále, a neberu to úplně na lehkou váhu. Každopádně, uvidíme se u nějaké pondělní pasty, buď si přečteme něco, pokud mi někdo zašle nějakou pastu, tak si můžeme přečíst zase nějakou od fanouška, anebo zkusím něco přeložit či najít. Každopádně mějte se krásně, ať se vám daří, užívejte léta, které je za rohem, užívejte sluníčka a tak dále. Mějte se krásně, zatím ahoj.